Strana 28, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. V novinách psali, že průměrná sklizeň brambor z jednoho hektaru, to je čtverec o straně 100 metrů, čili 100 metrů krát 100 metrů, je 23 tun. Jakou úrodu může očekávat dědeček, když vysázel brambory na ploše jednoho aru? To je čtverec 10x10, 10, 10 metrů krát 10 metrů. Nápověda: nejdříve vypočítejte, kolikrát je plocha jednoho aru menší než plocha jednoho hektaru. Dobře, dám na nápovědu. Takže počítám úlohu A. Tak, hektar. Hektar. Je čtverec o straně 100 metrů a já mám vypočítat jeho plochu, takže S rovná se sousední strany vynásobím, které jsou stejný, 100 metrů krát 100 metrů rovná se 10 000, čtyři nuly tady jsou. Ale 10 tisíc? čeho? Metrů ale čtverečních. Tak, to je hektar. Hektar má plochu 10 000 metrů čtverečních. Tak, a teďka ten jedečkův R což je čtverec o straně 10 metrů, takže 10 metrů krát 10 metrů rovná se 100, 10 krát 10 je 100 metrů čtverečních, takže plocha jednoho aru je 100 metrů čtverečných. A mě tady radí, nejdříve vypočítejte, kolik krát je plocha aru menší než plocha hektaru. Takže budeme porovnávat plochu aru, vlastně teď jsem potrhnul hektar s plochou aru. Tak porovnávat, kolikrát, krát budeme dělit, čili kolikrát se 100 vejde do 10 tisíc. Takže 10 000 děleno stem, když dělím stem, škrtám 2 nuly rovná se 100. Takže R je 100 krát menší než, pl, nebo pozor, plocha Aru je 100 krát menší než plocha hektaru. Tak to je pro mě důležité, ale na co mi to je? Jo, aha, já už vím. 1 hektar 23 tun, a já odhaduji, kolik budu mít v Aru, takže na tom Aru, takže to bude stokrát méně. Jo, takhle. Takže znova, hektar. Hektar, a tam vypěstovali 23 tun. No a AR. Stokrát méně. No, tohle vydělit s tém, to neumím. Takže já to musím převést na kilogramy. Takže jedna tuna, kolik to je kilogramů? Tisíc. Tisíc kilogramů. 23 tun, 23 tisíc kilogramů. A to už se mně bude dělit dobře, takže 23 tisíc děleno s tém, Zase dvě nuly pryč rovná se 230 230 kg. Dědeček tedy může očekávat, že vypěstuje asi 230 kg brambor. Dědeček může očekávat úrodu 230 kg. Výborně. Brambor. Tak, a teďka B, tak tadyhle to smažu, aby se mi to lépe četlo. Dědeček sklízené brambory balí do pitlů po 30 kg. Kolik pitlů si musí na úrodu připravit? Takže pokud mu to vyjde tak, jak si vypočítal, tak těch 230 kg bude balit. Dělit, dělit.

Tak, no, takže by to vypadalo na 7 pytlů, ale co s těma 20 kg? To musíme také dát do jednoho pytle. Ale nebude plný, takže dědeček by si měl připravit osm pytlů, které naplní, takže 7 pytlů bude plných a v tom posledním bude 20 kg. Je tomu tak? Osm pytlů, jasně. 7 a ten zbytek taky někam půjde, ten nenecháme nikde válet. Bezvadný, takže jsme s dědečkem prac, uh, pěstovali brambory, no a vy si nyní zkuste celou slovní úlohu vypočítat ještě jednou, ale úplně sami.